Dobrý den, je tu pravidelný týdeník televize Drak z Trutnova. Vítejte u jeho sledování. A začínáme velikonoční atmosférou, kterou žilo naše město v minulém týdnu. Tradiční akcí byly velikonoční trhy na Krakonošově náměstí. Tentokrát obchodníci prodávali opravdu tradiční zboží, které k Velikonocům patří. V dřevěných stáncích s plátěnou střechou nabízelo své zboží kolem 20 prodejců. Trutnovské velikonoční trhy se návštěvníkům otevřely na Krakonošově náměstí ve středu před svátky. Lidé se mohli podívat, jak vznikají kraslice a nebo jak se vyřezávají nádherné dekorace z melounů i vosku. Obchodníci prodávali pomlásky, ploutěné košíky, dřevěné stoličky, velikonoční ozdoby, přírodní mýdla i oblečení. Nepřišel zkrátka ani ten, kdo si chtěl ochutnat něco dobrého. Můžete ochutnat asi, jo, jo, já tam chodím, prosím. V nabídce byly bramborové placky, trdelník, čabajky, víno, holandské sýry, ale i sušené ovoce a ořechy. Velikonoční trhy skončily kolem 16:00 odpolední. Významné 65. výročí svatby slavil minulý čtvrtek dlouholetý předseda Trutnovského klubu seniorů Miroslav Šafařík. Slavnost se konala v malém sále městského úřadu. Miroslav a Olga Šafaříkovi z Kryblice slavili mimořádné výročí, kamennou svatbu. Vzali se před 65 lety v zásmukách a výročí slaví 24. března. Oslava v sále městského úřadu byla velkolepá. Kromě členů klubu seniorů a trutnovského starosty Ivana Adamce dorazilo gratulovat ještě několik desítek lidí. Například 6letý trumpetista Petr Stránský, majoretka Sára Kranátová, malíř Miloš Trýzna nebo fotograf Tibor Košťál. Olga Šafaříková od svého manžela dostala i mimořádného manželského Oscara za trpělivost, toleranci a nervy z kamene. Navíc k němu slyšela i krásná slova. Tak, já ti, milá Olgo, ale to jsem ani nikdy neříkal, Olgo, Olino, tady uděluju tohohle toho Oscara, děkuju ti a to, co jsem ti řekl málo kdy za 65 roku, tak ti musím říct, že tě miluju. Manželství Šafaříkových nebyla vždy jen procházka růžovým sadem. Vydrželo těžkou bouračku i komunistický žalář. Pana Miroslava lidé znají jako aktivního předsedu klubu seniorů. Olga dlouhá léta pracovala v trutnovské kultuře. A recept na šťastné manželství? Musí jeden pro druhého mít pochopení. Jinak se nedá žít. Člověk jako chlap, teda, že to je, tak by si měl sehnat, když by měl to štěstí, ženu, která by neznala žádné milostné aféry, neměla předtím. Protože když si veme takovou, tak potom to, co všecko oni řekne, co ji naučí, tak je pro něj svatý a nebude schánět někoho jiného, výkonnějšího. Šafaříkovi společně vychovali dva syny, mají 5 vnoučat a 5 pravnoučat. Celou oslavu významného výročí zorganizoval pan Miroslav pro svou ženu a přátelé sám. V minulém týdnu se konala na Trutnovské zdrávce unikátní akce, která měla představit tuto trutnovskou školu i dětem z mateřských škol. Interaktivní dopoledne bylo zaměřeno na jejich znalosti o ústní hygieně. Hezky pomalu, pojedeme dopředu. Teď druhou stranu. 2 minuty před zrcadlem se zubním kartáčkem v ruce, to je každodenní rituál asi každého z nás. I ty nejzákladnější návyky se ale člověk musí nejdříve naučit. Ze zdola a pojedete cik-cak, cik-cak, cik-cak. A právě proto připravili studenti a učitelé střední zdravotnické školy v Trutnově interaktivní dopoledne zaměřené na ústní hygienu a účastníky nebyl nikdo jiný než děti z mateřských škol. Ty lekce probíhaly interaktivně, takže děti do těch lekcí byly zapojeny a líbilo se jim to, dostali pak takové drobné odměny od zoubkových chvíl a odcházeli v podstatě spokojené a s úsměvem na tváři. Dobrým příkladem šly dětem také pohádkové postavy. Tu o červené karkulce si studenti zdravotnické školy trochu přizpůsobili. Chudáka vlka připravili o zdravý chrup. Smály se mu děti i samotná karkulka. Karkulka všem místo strachu. Do smíchu se dává. To, co vidí běhotlamně, není žádná sláva. Zuby velké, polámané,
barva černá, šedá, co zub, to gaz, samý bacil, tím se kousat nedá. Podobné osvětové akce střední zdravotnická škola pořádala v minulosti už několikrát. Tahle byla ale největší. Zúčastnilo se jí více než 100 dětí ze 4 mateřských škol. To byly zprávy z města Draka. Mějte se hezky a na viděnou.